Ok, takže já zdravím všichni určitě na druhý, tady je Wedry a jsem tady tentokrát s velice speciálním hostem, jsem tu s Tarým. Čau. Ahoj lidi, nazdar, hezký záchod máš. No, zvyškej, co to tady? Čau. Ne, to jsou intra, ty vole, to je naprosto geniální. Každopádně, dneska tady pro tebe mám připravený něco, kámo, hodně, jo. Ty jsi vždycky si mě volal na svoje hřiště, jo, ale tentokrát se role mění a máme tady lidi virtuální realitu, tu, o který jsme mluvili v videu, kde mě tady učil parkour. Kde je ta realita? Já přemýšlím, nevidím. V hlavě, kamaráde, v hlavě. Wow. Lidi, zároveň jsme s Tarým točili další parkourový video, takže to budete mít v popisku videa, můžete to zčeknout. Řekl bych, že se to dost povedlo, ale mně se to zase tak nelíbilo. Mně se to líbilo. Každopádně, dneska je čas na pomstu, protože si dáme 1v1 ve hře Beat Saber, kterou už jste teda na channelu viděli. Tady prostě je taky profesionální ninja a ten, jak se to jmenuje? Star Wars ninja. Jedi. Star Wars ninja. Jedi Knight, Jedi Master. Takhle budu sekat, backflip sekat. Jo, bude sranda, jdem na to. A ten, kdo prohraje, si dá ride v mém straight pipenutém Peugeotovi. Pěkně do Mekáče se podíváme, do drive-thru, jo. Zajedem si, otůrujem to, bude to prostě sranda. Každopádně jdem se do toho vrhnout. Budeme, dal bych to na 3 songy a kdo bude mít větší skóre v těch 3 songách, nebo respektive kdo vyhraje jednotlivý, ten vyhrává celkově a nemusí jezdit, OK? Ready? Okay. Dobře lidi, první song, která vyberu já. A co ti tam dáme? Dáme tam něco lehkého na začátek, jo? Začneme s nějakým normal songem. Si myslím, na mě musíš jemně, já jsem nemehlo. Jo, ne, já tě budu šetřit, ty jsme taky na začátku dával jednoduchý skoky, jo? Yeah. Takže si dáme song, tady $100 bills, na normál, jo? To bude fakt chillík a prostě to je takový na rozehřátí, jo? Kdyby náhodou z toho vedra tady nebyl dostatečně rozehřátý. What the fuck? Já už se tady upřímně jako roztejkám, jo, ale... Doufám, že mě neflátneš, no prč víc. Shit, dobrý. Se vždycky musím řídit ty pásky. No, mám být vidět, co vidím, nebo ne, protože já nejsem... Buď někde, kde tě nepraštím, no, to by bylo ideální, jo, protože já jsem teď v momentě v takových fázích, že kdybych tě praštil, tak bych to považoval za bonusový skorec. Teď je to plná rivalská hra, stejně jak v tom parkouru. Hej, zatím jsem to nefil, zatím jedu dobře. Jedu to užívá. O, ne! Sakra, já jsem to ulezl. Já mám vzal hlavu! Sakra! Já mám vzal hlavu, Wedry. Dobře ti tak. Hej, ale to znamená, že jestli dáš plný skóre? Tak mě můžeš porazit. To nehrozí, kámo. No, nebude. O ne, to je špatná barva, zase špatná barva. Teď už to možná má cenu se snažit. To prčit. Okay, mám dlouhý meče, to je v pohodě. Jo, já jsem, jak jsi říkal, Star Wars Ninja. Jo, to jsem říkal Star Wars Ninja, myslím. Jedi Knight Masters. Mám mít jenom 2 minuty, mě přijde, já jsem tady půl hodiny normálně. Teď jsem vedrem. Jo, je. Ty kráso, jedeš dobře už se. Čeky čen. Oh ne, já jsem smysl. Hele, šetři energii, budeš ji potřebovat, jo? Tak já se vypnu. Schválně, to budu dělat s nejmenším počtem pohybů celkového těla. Takhle se šetří energie, hej. Já jsem v úsporným režimu, ty jsi mě vypnul. Já jsem taky v úsporným. A ty děláš... Jo, ty děláš jen takový pohyb, já jsem si tě teď všim. Mysli to prosím ještě. Byla špatná strana, OK. Ty bylo 102? 102 tisíc, ale je to Bčko, hodně jsem toho myslnul, OK, kdyby to bylo dobrý, kdybych měl Ačko nebo Sko. Šajse, doufám, že to dám líp, tak jo, předbejce kámo, pojď do toho, ukaž nám, co máš v sobě. Už jsi rozehřátý, rozcvičenej. Musíš krávnou sakra kámo, co tam máš z ostrýho, tady, já jsem to nerval do nosu. To mě strašně mrzí. To věřím. Wow, já jsem úplně ve virtuálním kokpitu. Wow, epic. Tady poprvé zažívám můj svět, lidi, já jsem v tomhle denně, jo. Tohle je můj život a tady prostě poprvé v životě něco takového vidím. Ty, hek, já jsem úplně normální. Dobře, možná to není poprvé. Ty krámo. Já si připadám jak Neo v Matrixu. S tím málem sejmulka. Jo, ty jsi tady taky? Já myslím, že mluvíš tady v mý hlavě, no. Sorry. Tak jo. Tak mám dát tady play. Pojď dej play, normál a pojď si to užít. Hlavně dej full combo a máš šanci vyhrát. Ty králo, OK, já jdu trochu stranou. Má tady nějaký smysl hodně švihat? Když švihneš malinko víc, tak budeš mít, tak dostaneš víc bodů, no. Takhle to funguje, ale není to tak, když vyjdeš... Já tě neslyším, vůbec tě neslyším, kámo, vůbec. Tajemstvím je se napřáhnout. Ale tady to neví. Já si toho užiju a porazím Wedryho. Tohle je můj úděl a osud a Wedry půjde spryč. Kde vám bere tu energii, on dneska natáčel parkour s mínou a prostě teďko tady švihá jak blázen, řve u toho, dělá to šílenosti, nechápu. Jdeme, podívejte se na něj. Jo, to je, prosím vás lidi, já tady prostě jenom ručičkama hejbu a tady. Nechápu, ale dobře, je to tle. Kamo, on má zatím čistý kombo, ne, se mi vůbec nelíbí, ale vůbec. Yes, kamo, já jsem mlčel, ale já jsem zpátky. Já jsem zpátky a jsem zlejší, strašnější, Ukrajina vede. Jdeme na to. Ukrajina. Kámo, co děláš? Já jsem se rozvášnil, mě ta hra baví. Meruš, mám na křivo helmu, ale zvládnu to. Lidi mu pak úplně šiblo. Yes, Wedry, těš se na porážku. Říkám ti, že ty prohraješ. Yes, to se mi líbí, to je Matrix. On mě zabije, já zemřu. Já porodce jsem lidi. Yo, chef is in the house. Ohohoho, mě to baví. Ode dneška mě vidíte na výárku. Žádný parkourový videa nebudou. Žádný už. Už jenom zalezu do kokpitu. Já už nemůžu. Já jsem to podělal zbytečně. Úplně zbytečně. Jo, díky. 108, kolik jsi měl ty? Já nevím, hej, ty jsi měl 101. Dej OK a uvidíš, že je to high score. High score, ty jsi mě porazil, kámo! Jo, díky. OK, tak jo, čas přeníst velký zbraně, OK? Teraz, no, takže 1-0 pro Taryho, dobře, to se mi vůbec nelíbí, lidi, jo. Tady nemám 5 písmenek, jak v Horse, jo. Tady mám 3 pokusy a to není moc dobrý, takže... Ty král, ten masakr, jak jsem spocený. Miluji léto, jo, zbožňujem léto, všichni, jo. OK, dáme si song Beat Saber, ale dáme se ho na hard, kámo. Protože normál vypadá, že prostě dává body tobě, takže... jo, OK, kde mám stát? Nemám stát, tady. Asi. Oh my God. Málem jsem dostal do šutu. Ty vole, ty jsi tady úplně jak totální šílenec, já jsem málem taky dostal. Jo. Tak jo, jdeme. To je takzvaný easy hard. To je rozjezd, jo. Mimochodem, když mají v sobě kolečko, tak to můžeš mačkat jak chceš. Jdem si ty kolik strany. Jo. Úplně. OK. Začíná to být těžší. Já už jdeš jako. Já už nemůžu, kámo. Ale tohle mě taky bolí. Ten si dřepne na kolena. Nerušte mě, prosím. Jo. Horse challenge s Wedrym, kámo, ty kolena trpí. Tyhle, já to dám na full combo. Ne, nesmíš. Já tě vidím, kámo, já tě vidím v tom Peugeotu. Ty to turuješ, já to všichni koukaj. Ty vole, jak to jede, jak to můžeš takhle čistě dělat? Nevím, upřímně. Mě pohání prostě ta vize, jo. Já jsem jako Steve Jobs, když viděl svůj první iPhone, jo, prostě. Já vidím tady ho v Peugeotu. 126 combo, jo. Bacha na mini, kámo, můžeš s ním udělat tohle. A mít combo v prdeli, To jsi zjistil až potom, co jsi to udělal, viď? Co děláš, ty vole, co to je? To hezky vybroval. 119 000. Tak to ne. Wow! Let's go! Ale jestli nechceš tohle song, můžeš tam mít něco jednodušší. Ne, no já chci jednodušší, prosím. Chceš jednodušší song? Kámo, ty tak rychlý to neudělám. Dobře, ale na tom songu musíš nazbírat větší skoro než 119 000. Ale bude jednodušší. Je to na něm možný, to ti garantuji. Tak jo. Tak pojď. Já jsem vyčerpaný, já jsem po 5hodinovém natáčení teď, jo, ať vidíte to lidi? Moji situaci. Slyšíte to? On se bojí. Výmluvy, kde mám ten druhý mečík? Hej, to je fakt těžký, já si nedělám sradu, mě bojí rucáky. Není to ježišmarja. Jo, a skočit beko je jednoduchý totiž. Já tady mám vlast v tom, v virtuální realitě se mi tady... To je virtuální vlast, toho si nic nedělej. Ale já ho vidím. Hele, teď prostě si dáš jenom play, máš tam nejjednodušší song, co je ve hře a jde na něm nazbírat 119 000. Počkej. Expert je jednodušší. Fakt? Takhle hry fungujou. To kecáš. No dobře, tak... Já a kecat, jak si to dovoluješ vůbec říct. Jdeme na to. Kámo, pojď, dobrý. Play, neptej se už, je to jednoduchý. No, to je jedno, to zvládneš. Co to je, kámo? Co to je? No, já vím, kde byla chyba, ne, počkej, to je v pořádku. Ty jsi mi dal nějakou blbost. Ne, já to byla chyba, dej OK. A dej vlevo nahoře no fail on, jo, a tak to budeš mít. Teď já jsem to zapomněl, teď to teprve půjde. Super, dík. Tak 119 000, pamatuj. Tak jo. To zvládneš. Já se radši kladím. Kámo, co se za mě děláš srandu, co to je tohle? Ne, hej. Kámo, ty si ze mě děláš srandu jenom, ty mě tady fejkuješ. Ty mě tady prinkuješ, nazdar. Ale už žádným youtuberem tohle nebudu točit, čau, nazdar. Takrát. No, tak jo, tohle šlo skvěle lidi, Tady pojď zpátky. Dáme si teďko jednoruční souboj, co? Co ty na to říkáš? Jednoruční, jenom chill. Dobrý. bych bral. Jedna ruka. Jestli to nebude tak dvakrát rychlejší, jak právě tohle peklo, co jsem zažil. Pekelný to bylo. Tohle hraješ? Ty to vládneš takhle rychle? Jo. Zkus si to, dělej, dej si to, schválně. Co se tady děje? No, ty máš mačety a jedeš sushi. A krájíš to tak? Kámo, co se to děje? O 4 si dal na to. Jenom s jednou rukou lidi, jo. Druhou vůbec nepoužíváme, pěkně za zádama. Tohle vypadá zvládnutelně. OK, zatím si připadám jako celkem solidní pirát. Really? To je v pohodě, to je dobrý. Kámo, to mě baví. OK, chtěl si jednu ruku, kámo, máš jednu ruku. Ty jsi to zvládnul? Ty krávo. Já bych normálně let's play dal medaily za to. Dobře, nebudu lhát, myslel jsem si, že jednoruční bude mnohem méně náročný. Jo taky. Hlavně tam nemůžu dát easy nebo tak něco. Level Tary, víš, nebo tak. Level Tary, to by byl level master, ale parkour. Ty bys tam měl mít jenom takový ty uhejbání těm stěnám. Jo, to by mě bavilo. Kámo, co to je? Ne, já nechci film. Ne! 136 000 jsem měl. Wow. Kámo, já filmul. No, prej jo. Nechceš dát jednou ručku? Ne. Takže počkej, znamená to... Tady, prosím tě. Znamená to, že ahoj. Se vzdáváš. Ne, jdem na to. Já si to chci zkusit. OK, tak jo. Poslední kolo lidi, jo. Já si myslím, že výsledek tohle bylo spíš takový for fun. Já jsem chtěl tady ho trochu potrápit a pak vidět, jak se projede v Peugeotu. Já nech. Pojď, poslední song. Počkej, kolik to je? 1-1? No, ty si neodehrál ten druhý, protože si chtěl jednodušší song. No. Takže to je teoreticky bod pro mě, jo, protože se tam nezvládnu. To není fér, takže kolik to je? 1-1, technicky vzato. Jako jestli si chceš zahrát tam, teoreticky je to 0-1 pro tebe. Kdyby si chtěl zahrát tam ten song znovu. Chci. Tak jo, tak se ho pojď zahraj. Ne, já to nechci hrát do prčic, já jsem jenom jedna ruka, kámo. Oh. A, to prostě, hej, znovu, já chci znovu, já jsem tady něco praštil Wedryho. On mě totálně vypnul. Tak co mi tady děláš? Počkej, já tady nemám ale vypnutí toho fail modu. No, zatím to dáváš dobře. Pojď. Já to nevidím. Zatím to nejde vidět. Ty kravo! Co to je? Nasral. Konec. Já mám pocit, že jsem nasral Taryho. To je pěkný. Hulk, žrát. Hulk smash. No, já se zase klidím. Jdi pryč a už se nevracej. Pojď tady, vládaj. To je bončo. Dostáváš se do toho, kombo 16, 17. Vlastně vypnul, ale dobrý. 21, ty vole, ty to dáváš. To ne, prostě mi to zakřikneš. Jak to nemá? Ne. Perfektně. To bolí ruka už, kámo, já už nemůžu. Tady je v koncích lidí, já jsem dostal tady do totálního kolapsu. Kámo, jak tohle může někdo hrát, když mi upadne paže? No. Mě bolí to rameno z toho natáčet. Já hraju levou, druhou rukou, čum. To mám přivázaný tady na pravačce. Tohle je levek bolestivý, to je prostě jak sledovat mučení někdo. Mě bolí ta ruka, kámo, jak... Máme, představ si ten pocit, když si poprvé skočil beko. Ježiš, to je perfektní pocit! Ale to perfektní není, já to kašlu, ne, vypadněte, já vás nechci. OK, já lidi mám pocit, že výsledek tohohle meče je jasný. Konec! Vedry, fakt, proč mě do tohohle taháš? Já myslel, že hraní her je zábava, proto to lidi hrajou. No, protože jednoduchý v nich něco dokázat. Já se docela bavím. Já vidím, že tě to hodně emočně dostalo, jo. Jestli už nechceš dál ty svoje emoce rozvíjet, potřebuji, aby si řekl větu. Chci se projet Peugeotovi. Nevyměním svoji Audinu za Peugeota, ne. Takže si dáš ty další písničku, jsem slyšel. Výborně, watch time bude. 10-minutový video. Můžeme dát kámo mod no arrows, že tam nemáš šipky, že to musíš jenom vybít. To zní hezky. Že vůbec neřešíš, v jakém to máš směru. Ne? To mám rád. Já se bojím. Já nechci Peugeot. Nechci to zažít. Už jet jiným autem než svým krásným korábem. Ne. OK, hele. Tohle bude tvoje poslední šance na redeemnutí se. Zahrajeme si to na normál a bez šipek, OK? Tohle bude Tary level a já to musím dát úplně perfektně na to, abych měl šanci Taryho porazit, ale... Chceš jít první? Ne, já si odpočívám teď, dávám si siestu. Ty na mě vůbec prostě nedáváš nátlak, ale hele, víš co, já si toho vážím, jo? Děkuji. Tak jo, jdem na to. Jenom prostě si máváš, vypadá dost dobře. Co bychom to jenom takhle propichovali? To jsem myslel, že jsem má... Oh ne! Počkej, mě to nedávalo body! Yes! Ne, shit! Yes. Tak jsem zapnul toho svého vnitřního Aziata, kámo. Jo, samuraje! Ne, já myslím kvůli toho Asiata, co celý den sedí u počítače a tryhardí. Aha, já takhle. Sakra. Zase failnul, kámo. To nevadí, kolikrát failnu, já u toho teď to rychlý jak prasa. Ale tak to jsem taky failnul. To nevadí, dobře. To vůbec nevadí, kámo. 78 000, ok. Jestli to nepřekonáš, tak končím a jdu Peugeotem. Kamaráde, připrav se na manuál. Co to je manuál? Já zde na to nehraju, jak bych aspoň hrál něco, že jako jsem unavený. Já to nehraju. Přesně do této situace jsem ho chtěl dostat. Já ti to vidím na očích, to by se chce hrozně moc. Jo, jasně. To toužíš potom zase do toho. U nás v Hoodu tohle nikdo nehraje. Legendární vláška. U nás v Hoodu si to VR píchneš do hlavy a nemusíš mít kabely. U nás v Hoodu je to všechno virtuální. U nás v Hoodu skáčem parkour a netrapčíme tady s mečema. Wow, okay. Tak jo, tady, prosím tě. Poslední songa, musíš překonat 78 000, jestli se nepletu. Teď musíš do toho hrát všechno. Hej kámo, erotické hry by byly zajímavý ve VR-ku. Teď mi to došlo. Co mám dělat? Jenom švihat, nemáš žádný směr, neřešíš. Švih si, jak chceš ze zhora, ze spoda, ze strany. Úplně můžeš dělat, co chceš. Já nechci ty zdi, mě se nechce uhýbat. Fakt se mi nechce hejbat se. Slyšíte správně, parkourista, který mu se nechce hejbat. Já 4x8. Mně se chce spát, já nekecám. To je taky. A vidíš, a to ne, ty do prčic. Uvidej, to bude svádět na mě. Já fucking idiot. Ne, hej kámo, já už chci Peugeota. Cože? Jsi to fakt řekl? Jo. Můžeš to vypnout, jestli chceš. Já si chci zahrát. A mě to baví, ale prostě ne proti Wedrymu. Jo, je to... Yes. Takhle začít proti někomu, kdo už to hrál. OK, kolik jsem sbíral? 48 000. Já se chválím, dobrý. Je to v pohodě. Každopádně. Jsi připravený? Já jsem se na to těšil, lidi. Ještě vůbec nevím, lidi, jestli to auto startuje. To zjistíme teďko, každopádně... To jsou červený? Jo, to je ten... Hnus. Tě označkovalo to VR-ko, víš? Jo, jsem navždy VR-ka, jo. Jdeme se podívat za autem, jestli vůbec funguje a tady se půjde projet. Oh yes! Jaký klíč? Tohle je klíč, kamaráda. Tohle klíč budeš potřebovat. Ne, koukej, tenhle klíč já mám rád. To je naposledy, co ho vidíš, kámo, rozluč se s ním, jo. Tímhletím možná dojedeš k mojí káře, ale to je tak všechno. Jedem, kámo. To není podvádění. Jedem. Kámo, masážní sedačky, jo. Jako, máš to fakt hezký, jo. Já to mám taky masážní, já mám tak rozbitý, že ti to masíruje záda, jo. Hele, ale něco naše auto mají společný, jo, mám taky zpětný zrcátko. OK, tady, ukáž, jak to zrychle, pojď do mě. Ty krávo, wow, OK. Ty vole. 120. Hele, zrychlení v pohodě, ale ten zvuk nic moc, jo. Já si myslím, že zvuk oceníš líp u mýho Peugeota. Já jsem tohle to říkal i Baxovem, co hrozně nasral, když jsem mu zdisoval auto, že můj Peugeot je lepší. Hele, OK, užij si poslední momenty tady se svým autíčkem, jdem se podívat na to moje. Kámo, co to je za... Co tohle se, to je tohle za je custom wrap, jo, kámo, tady mám takový speciální grafity, speciální grafiku. Nějaký, ne? Ne, to už tam bylo, když jsem to koupil. A tady to má takovou speciální úpravu, jo. Facelift. To je facelift, to je 2020. OK, jdem na to, kámo. Ty vole, ty to máš brajdu. OK, budeme se to je dobrý základ. Uj, já jsem si lek, že mi ty dveře zůstanou v ruce. Koukejte na to, to je prostě... Ne, to tohodle. Já si myslím, že to je srovnatelný s tamhle tou károu, hej. To tohle mě nedostaneš. Odsouhlasil jsi to, kamaráde, to bylo ve smlouvě. Hele, prosím tě, vem si klíček a zkus nastartovat, jo, to je... Tam by to nemělo smrtit. OK, hele, zkusíme, jestli to startuje. Hele, pamatuješ si, jak se to... Musíš si sešlápnout spojku. Máš vyrazeno, takže jsi asi v pohodě. Sedačku chci blíž, že jsem krátký. Co, ty chceš nastavovat sedačku? Co si myslíš? Tak, no, hele, můžeš to zkusit, jestli to vůbec nastartuje. Ty ho vidíš, repráky to má dokonce. Vidíš, to je, ale prosím tě, vypni to, jo, protože jinak budu mít copyright strike, děkuju. Cože? Ukázal bych vám ten výfuk, ale ten je bohužel si má tady v kufru, jo. Ono ti to teď chvilku nebude turovat, jo, ono se to musí trošku rozehřát, ale jsem rád, že startuje, nesklamal. Jak to mám lepší zvuk, jak moje auto, že? Ne, v topu, kámo, to chci. Dobrý, OK. Tak jo, já si sednu na místo spolujecí. Ten zvuk, hele, já si myslím, že to líp zní. Takhle otevřem okýnka, jo. To zní podstatně líp. OK, já se radši připoutám. A, OK, máš ručku vyplnou, dobrý. Jo. Tak pojď. Tak pojď. Kámo, to by to ani nechcíplo, ty jsi se rozjel, dobrý, tak jednička. Hele, už máš 2000 otáček, krásná, nenabourej tady, bacha! OK, dobrý, tak a pojď doprava. Kámo, to je tak tuhý. To je, hej, není to Audina, co? Je to smůla. No, tak teď doprava, pojď. To zvládneš, nic ti nejede, máš tam kámo, spoustu prostoru. Ten posilovač řízení tam není prostě. Je tam. Dobrý, kámo, dost dobrý. Tak to je nádhera. Kámo, zase brzdí, už jdeš 70. Aha, sorry. Jo, ale teda 150 jsem chtěl říct. Dobrý, kámo, OK. Já si to umím, já jsem baví, jak chceš jít. Zahraj si na Need for Speed, na nějaký rychlý smysl. Dobrý, kámo, pojď tady na benzínku doleva, jo, a prostě ukážeme jim tam, kde je šéf. My jezdíme, prostě my jedeme vždycky strašně dlouho rovně a pak na konci odbočíme, protože tady si nemůže zvyknout na tu tvrdost toho řízení, to je fakt vtipný. Dobře, pojďme. Pojď, ukaž jim, kde je tady šéf, vyřaď si, proturuj to pořádně. To je ono, kámo. Dobrý, a jedem dál, než přijedou policajti. díky, čus. To mě baví, kámo. Já jsem to říkal, je to zábavný. Je to lepší, přesně, to jsem chtěl slyšet, to je jediný, co mě zajímá. Jako, kdyby to mělo ještě klimatizaci a tyhle věci. Kašle, klimošku u tebe v pokoji, ty vole, tam je skleník, oproti tvým pokoji je všechno klimoška. Wow, a můžeš tamhle vzít kruhák, jo, a můžeme se vrátit zpátky. Takže ten drive, co jsme slíbili lidem? Drive lidi, tady je takový problém menší, jo, že ten drive je 20 minut odsud, jo, 20 minut daleko. A já trochu se bojím, že to auto by 20 minut nedalo. Je to asi 30 km, je to po dálnici. Bych nechtěl volat o tahovku a řešit tyhle problémy. Jo, tohle auto ani nemá jako havarijní pojištění a tyhle věci, takže prostě to by bylo špatný, jo, takže radši dáme jenom obyčejný ride. Tohle je úplně boží, tohle je skvělý. Ale mám pocit, že už nás hledá policie. To je ono, kámo. To, co se právě stalo. WTF. Tak pojď, rozjeď to. Díky, Baxi. Tak děkuju, Baxi, že jsme ten výfuk sebral. Tady doprava, tak si to ještě projedeme. Tady jenom zatočíš a už ti střípou gumy, kámo, to je úplně dokonalý. Tohle mě fakt baví, tohle video. Lepší než hraní. Reálně, ty jsi prohrál a dostal jsi odměnu, že? Jo, tohle je odměna, já si nepřijdu, že bych byl potrestaný. Kámo, hele, ještě to má jednu úžasnou věc, já nevím, jestli ukazoval jsem ti tady to někdy, prosím tě. To bude nějaká siréna, ne? Jo. Do prčic. Kámo, počkej, ale poslouchej. Jak se to vypíše? A potenciálně to může být i tohle, jo. Takže prosíme pana Tarase Pavoroznika, aby si šel zpátky do svého vozidla. Jsme tady na ulici. No, prostě to auto umí vše možné věci, jo. Mám pocit, že už na nás zavolali policajty, takže... Ostuda. My se jdeme odklidit zpátky do Audiny. Kámo, jak se ti to líbilo? Jaký jsi toho měl pocit? Ale nepřipadalo mi to jako trest, spíš odměna, takže děkuju moc za tenhle zážitek. Za tenhle zážitek se nové platí prachy těžký a je to zadarmo. Kámo, já s toho udělám biznis. No, ty já si to je, teď jsi mi dal nápad normálně. Jo lidi, každopádně, tady to bude asi všechno, díky tady, že ses nechal zničit na VR-ku, to byla ta zábavná část, tohle byla taková odměna. To vůbec nevadilo, jo, se nechal zničit, ale ty vole, ty tam máš skleník, ty jsi na půdě, tam je vedro přes léto. Jo, já se možná nedivím, že ta kamera přehřívá. Lidi, ještě s Wedrym jsme točili ke mně video jednou, battle, prostě horse challenge parkour. Totální parkour, kde jsem byl stejně zničený já, jak tady v mém videu, takže jo, určitě na to mrkněte, máte to v popisku videa, zanechte like a zatím čus.